No takže pánové, euro, co dáme na ty páči? nepřál bych to Anglii, ale říkám domácí Němce. V srdce Itálie, hlava Francie, vyřešeno. Jste šílenci, fotbal se vrací domů, takže do Anglie, tejný level. Vacino to nemůžu, to je jako sázet proti baníčku. Na tyke dávám naše a rovnou to posílám do arény. S tip sportem víš, kudy běží zajít. Teď navíc s pětistovkou zdarma jen za registraci.